A je tam měřáte, protože to má stupňu. Ano, je tam termostat zabudovaný. Je to jedno. Je tady myšlenka. Víte, že má 150 nebo 250. Ne, to podle toho, jak je ta kolik je, bílá nebo nejde. Dávám otázku, kolik je teplota v tom chlebu. Přesně, odobre. Ne, ale vážně, kolik typněte, ještě potom, kolik je chlebu, jak už tam jdete? Když se peče. Peci je, já nevím, 300. A kolik je v tom chlebu stupňů? Kolik? 250. To nemůže být víc jak voda, ne? Já nevím, abych se nepovolal. No jo, inženýři, jasné, jo. Kolem, do té stovky. Do stovky, do stovky. Dokáže v něm voda, tak nemůže být víc. Jo, ježiš, to je. Byli tady jacíci, předloni tady byli jacíci koumáci a říkali, že to měřili normálně sondama, že to měli napíchané sondy a pak to budem kalbolo vidět to. Tak to říká jenom prostná. To by měla napadla, že to vysvobodu. To čučíte, co? To je, kdybyste měla mít 20 stupňové led. No, ještě možná ne. Ještě tam, jo, vypadá. To nepotírá na vrcholku. Až než se to bude vytahovat. A čím vodu? Vodu, ano. Slanou vodu. Máme v hlavoze nachystané. Když to pekli dřív, tak asi u toho nebyli 4 den. Ale dva sami stačili. Tak my bychom to taky stačili, ale je to efektnější. Jasné. Vypadá to strašně složitě. Jelba práce. Ale všimli jste si, že žádná ženská u toho není. Hotové. Kdo se chce ještě podívat, tak Martin posvítí. Posvítím. Ještě se podívali. Když dneska běžte, no? A kdo by chtěl malou potisnat? Pojď na to blízkneš, veď? No tak natáčal, že půjdu. Tady je to fakt ale tak nebezpečné, že teda ani pro mě. Tady je to tak nebezpečné. A uvidíme. Tak už jdem.